těm lidem prostě přijde, že jim to je jedno, prostě v jakým jsou, jako, v jakým jsou prostředí. Umění je druh společenského vědomí, ve kterém se odráží realita okolního světa, případně představy v nějakém výstupním produktu. Informační technologie chce prodat, že své produkty, ať to jsou programy, ať to jsou webové stránky nebo cokoliv dalšího, v počítačové umění teda se prolíná mezi těmi oblastmi velmi intenzivně. Takže takhle nějak. Thank you.